Dobrý den, dneska vás vítám u nočního vlogu 2. A ještě na začátku vám chci říct upozornění, že teď si dám pauzu od nočních vlogů, protože mám půjčenou lampičku tady od souseda Tomáše Nováka. No a ještě bych vám chtěl říct, že noční vlogy budou vždy málo. No a jinak, příští sobotu bude noční vlog, bude poděkovačka za překonání hranice 10 odběratelů. Za to mám moc strašně děkuju, ale teď půjdem k jiným věcem. Strašně mám, že bude ještě možná v pondělí natočím největší trapas pamatu a možná natočím to nebo to třetí díl. Natočil jsem 2 díly a teď mě je docela velký úspěch jako na to. A tím pádem se rozhodnu se natočit další díl, teda jestli bude někdo souhlasit s někým. No a ještě bych poděkoval za dobré komenty, no hlavně, že mi napsali tam neurážej vaďáka. Třeba ten, já nevím, jak se jmenuje, ale vím, že to je můj kámoš, Košel Airsoft, nebo já nevím, jak se teď jmenuje, no to je jedno. K nočním vlogům bude přizpůsobeno to. No, to je blbost. No nic. Já asi možná přesunu na to. No to je jedno. Ne, ještě. Takže to. Takže ještě s vámi proberu. Budu teď hodně natáčet. Hodně jsem teď za tuhle sobotu jsem natočil tolik videí. Možná jsem asi s vás vytrolil trošičku, že budu natáčet málo, ale ne. Natočil jsem toho hodně, no tím pádem jinak. Možná asi už budu končit, jestli se vám video líbilo, tak dejte like, pořádnej palec nahoru. Jestli se vám video nelíbilo, tak dejte dislike, ale budu fakt nemoc rád, jako já mám rád, když mám úspěchy třeba přes hranici 5 lajků, to už se mi stalo. U nějakého videa si myslím, že u vlog venku, jo, vlog venku. Budu natáčet možná ve středu, až ve středu, no chtěl jsem to natáčet dneska, ale bohužel asi ne. No ještě, sdílet video, odebírat, sledovat můj Instagram, jmenuji se tam Erik Stefan, prosím, vy toho znáte, bro, bla. No nic, já se vám loučím a čau!